Dobrý večer. Fanatismus je určitý nedostatek statečnosti. Je to strach přijímat svět v jeho složitosti. Fanatismus je cesta ke zjednodušení života. Je to útěk před odpovědností, kterou člověk přijímá tím, že se pořád rozhoduje. Tohle řekl jednou můj oblíbený herec Jan Werich. A musím vám říci, že si dodnes pamatuji, kdy poprvé jsem tento citát četl. Bylo to krátce po revoluci v jedné z těch knížek, které se tenkrát prodávaly v podchodech metra. Pamatujete si to taky? Jakoby to bylo včera, že? A přitom už je to skoro 30 let. A dnes se mi ten citát vybavil znova. Ještě jednou dobrý večer. Vítám vás u duelu Jaromíra Soukupa, jednoho z nejlepších diskuzních pořadů v Česku. U pořadu, ve kterém dáváme slovo všem, o kterých se mluví. A o nich se ví, že mají moc a možnosti rozhodovat a ovlivňovat tak naše životy. A pak tu máme ještě jedno kritérium. Chci, aby lidé, kteří sem přijdou, měli silné a jasné názory. A já vím, že i vy máte rádi duel Jaromíra Soukupa ze stejného důvodu jako já. Totiž proto, že důsledně dodržujeme pravidla demokracie. Že hrajeme fair, že neexistuje zásadní strana či silný názorový proud, kterým bychom zavírali dveře nebo nechtěli dopřát sluchu. A já vám garantuji, že tady mohou zaznít všechny názory, tedy s výjimkou těch, které jsou za hranou toho, co je považováno za slušné vychování a samozřejmě zákon. To je limit, přes který tu nikdy nepůjdeme. Ale jak naši pravidelní diváci dobře vědí, je to také limit jediný. Já totiž na rozdíl od řady těch takových kavárenských demokratů ctím opravdovou ryzí demokracii. A to znamená, že musím umět, když ne přijímat, tak minimálně akceptovat a vyslechnout i jiné názory, než jen ty, které jsou mi blízké. Zkrátka, že musím umět naslouchat i jiným myšlenkám, než těm, které se mi líbí. A to je věc, kterou řada těch, kteří si na demokratii jen hrají, nechápou a pochopili nějakým zázrakem, pak ji většinou stejně dále odmítají. Jen ať mi klidně nadávají za humbuk, který jsem vyvolal okolo České televize, v poukazování na její bizarní svět hospodaření. Já se totiž teprve rozehřívám, to vám garantuji. Ať mě viní ze spiknutí, které má prý za cíl jí umlčet. Když takovým blbostem chtějí věřit, ať věří. Já nechci cenzurovat názory České televize, ani ji rušit. Já jen chci, aby byla v této instituci, která je placena z našich peněz, kontrolovaná hospodárnost nakládání s veřejnými prostředky, protože na to mám stejně jako vy všichni právo. A platí pro ní úplně stejná pravidla, jako na jakoukoliv jinou instituci placenou z vašich daní. Na tom si trvám. Já prostě nepřijímám fakt, že veřejnoprávní televize funguje bezvadně jen proto, že na to existuje audit, který má Česká televize k archivu k ukázání. Takových auditů měl pan Bakala hromadu. A přesto přivedl OKD na buben. Takových auditů měla kopec i největší světová pojišťovna Enron. A taky se jí již po ní slehla zem a zem je jí lehká. V mých pořadech, ať už je to Arena nebo Duel, mají otevřené dveře jak Andrej Babiš, tak Tomio Okamura, tak třeba Jiří Pospíšil z TOP 09. Budou-li se u nás na vládě podílet Marťané třeba, jak blahé paměti říkal pan Paroubek, ale vy si je zvolíte v demokratických volbách, pozvu je také, co by demokraticky zvolenou součást politické mapy. A nehodlám dělat cenzuru a říkat vám, kdo je lepší a kdo je horší. Já ve skutečnosti totiž věřím vám, divákům, že si umíte udělat názor sami a jiný už nebudu, tedy já. Mimo jiné přesně tohle má podle zákona o České televizi dělat Česká televize sama. No, slibuji vám, že nikdy nebudu povýšenecky říkat, co si máte myslet, co je dobře a co není dobře, tak jak to dělají některá média. Třeba řada novinářů z Bakalových médií žije s přesvědčením, že hezky a dobře bude na světě tehdy, až si všichni budou myslet to samé, co si myslí oni. A to je právě strašně nebezpečný fanatismus, který osobně nesnáší. Oni jsou ve svém přesvědčení stejně demagogičtí, jako bylo Rudé právo za socialismu. Ta pravá demokracie podle těchhle lidí totiž přijde až tehdy, když si všichni budou myslet to samé, co oni. A to je něco, s čím já nesouhlasím a nikdy souhlasit nebudu. Já věřím a věřit budu v to, že média mají dát příležitost si utvořit názor
sami. Ten názor si máte udělat vy sami. Připadá vám to naivní? No, možná je, ale já z téhle představy nikdy neustoupím, protože takhle podle mého názoru vypadá demokracie. Já si její podobu představuji, jak si její podobu představují mý dnešní hosté. Budeme mít za malou chvíli možnost zjistit. Oba dva se s její určitou formou v posledních dnech na vlastní oči a snad i na všechny ostatní smysly setkali. První z mých hostů to ustál, druhý ne. Prosím, přivítejme nejsledovanější aktéry současného politického dění. Jako první přichází místopředseda poslanecké sněmovny a šéf hnutí SPD Tomio Okamura. Dobrý večer. Dobrý večer, pane předsedo. Dobrý večer. Mým druhým hostem je velmi známý v těchto dnech. Čerstvě rezignující šéf sněmovní komise pro kontrolu činnosti Generální inspekce bezpečnostních sborů, poslanec za KSČM, poslanec parlamentu, zastupitel Královéhradeckého kraje a města Trutnov, pan Zdeněk Ondráček. Dobrý večer, pane poslanče. Dobrý večer, pane sobě. Tak pánové, ještě jednou děkuji za to, že jste přijali pozvání. Vítám vás tady ve studiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Pánové, začnu trošku provokativně. Já jsem si četl jednu přednášku profesora Bělohradského a ten říkal něco v tom smyslu, že společnost nebude dospělá do té doby, dokud bude řešit minulost více než současnost. Není trochu nemístné 28 let po revoluci řešit to, co kdo dělal v tehdejší době? Samozřejmě víte, kam budu směřovat s prvním blokem otázek, pane předsedo. Tak já si myslím, že minulost si musíme připomínat, protože máme tady nacistické zločiny, máme tady třeba i tu privatizaci 90. let, jak dneska zmínil pan prezident, máme tady nevyřešený tunel, co předvedl tunelář Bakala, který vlastní Hospodářské noviny, aktuálně CZ, DVTV. Teď si vemte, že on má na to financovat novináře, ale nemá na to, aby vrátil peníze horníkům na mzdy, anebo vyřešil by ty OKD. A to je tady tolerováno a my s tím v SPD nesouhlasíme. To znamená, tu minulost musíme opravdu řešit tak, aby byla uspokojivě a spravedlivě vyřešena a vysvětleno to i občanům. Takže já s tou tlustou čárou úplně nesouhlasím. Stejně tak my třeba navrhujeme majetková přiznání i zpětně, aby se přesně vědělo, kdo prostě legálně co nabil. Je to potřeba vyřešit. Já jsem mluvil trochu obecně. Samozřejmě trestná činnost je trestná činnost. Pokud není promlčena, musí se řešit bez ohledu na to, jaká je politická reprezentace nebo jaká je mediální diskurs a tak dále. Pane Ondráčku, samozřejmě ta otázka směřuje na vás. Není to obecně trochu projev jaksi trochu sebestřednosti nebo neschopnosti vyrovnat se s minulostí, než jaksi historické sebereflexe? Ta otázka zní, jestli má cenu po 28 letech řešit to, co kdo dělal v roce 89. A to se samozřejmě týká vás. Tak ono je potřeba zmínit, kdo to řeší, protože pokud se... Za komplexovanosti, pokud se k tomu pořád vracíme, zeptáte normálního běžného občana České republiky, tak ten řeší rozhodně něco jiného, než to, co se zde dělo před 28-30 lety. On už neřeší ani ty věci, které se děly možná před 20 lety, byť ho některé věci, a pan kolega Okamura je zmínil, například podvody při velké privatizaci, stále trápí a takové ty kauzy, jako je třeba to OKD, určitě ano. Ale tyto kauzy řeší pouze určitá část politického spektra, která nemá vlastní politický program a jejich jediný politický program je antikomunismus, popřípadě ty věci spojené s událostmi před rokem 89. Víte, ale jste zastupitelé. Samozřejmě, že lidé, máte pravdu v tom, že většina lidí neřeší filozoficky, co se dělo před 30 lety, ale jako zastupitelé, reprezentanti občanů, byste měli se s tou minulosti nějak myšlenkově vypořádat. Rozumím z angažovanosti lidí za komunismu. Tak. Jestli má stále smysl řešit, jestli někdo byl policista, komunista, nebo dokonce spolupracovník státní bezpečnosti. Tak já si myslím, že si to potřeba určitě připomínat, a to z toho důvodu, a proto řeknu, proč si to musíme připomínat i dnes,
aby se to neopakovalo. Protože já, když mě bylo v době sametové revoluce 17 let, ale vím, že byly ploty na hranicích a nemohlo se cestovat svobodně. Vím, že jsem byl opakovaně na koberečku u ředitelky základní školy nad vodovodem, u paní Švarcové, byla u toho i paní zástupně Benešová, která mi vytýkali, že jestli budu nadále říkat právě ty názory, že nechci, aby byly ploty na hranicích, protisocialistické názory, že napíšou dopis na střední školu chemickou, aby mi tam nevzali, že budu doučený. No, ale to jedna je strašný. Ale jedna věc je být proti komunismu a být proti komunismu, komunistickým názorům a nesouhlasit s nimi. To je naprosto demokratické, to je v pořádku z mého pohledu. Ale no já jaksi primitivním antikomunistou, to není nic jiného než rasismus v jiném slova smyslu. To, jestli mi rozumíte. No tak on tady skutečný komunismus nikdy nebyl, oni se o to jenom pokoušeli. Ale chtěl jsem říct jenom jednu věc, ta nesvoboda slova, ta nesvoboda cestování, to prostě si musíme připomínat, protože já to nechci, aby to tady bylo. Já jsem demokrat a musíme si připomínat, že dneska ty tendence v dnešní době tady jsou znova. Jsou tady fašizující tendence v podstatě dneska. O vyrovnání s komunistickou. Zkusme se tam to držet, abychom přešli událostem posledních dnů. No tak já říkám, že určitě se s tím si to musíme připomínat, aby právě takové věci nenastaly. No to máte jako, když někdo způsobí nějaký prostě zločin, třeba někoho zavraždí, já jdu teda k jinému tématu trošku, nebo znásilní, no tak si opakovaně, nebo je to nějaká dětská pornografie, tak opakovaně to musím upozorňovat, ne, toto je špatné, to se tady opakovat nesmí, takové to jevy a tak dále. Pane Ondráčku, my jsme... Já bych jenom vyplnil, já s váma plně souhlasím, pane kolego, ale i ten zločin, zvlášť závažný zločin vraždy, má svoji promlčitelnou hranici a to je 20 let, u toho znásilnění se dostáváme... No, o tom jsem nemluvil, já jsem mluvil o tom. Nikdy 10 let, takže kde má být ta promlčicí hranice, jaká taková? Promlčecí hranici stanovuje zákon. O tom jsem nemluvil. V trestním právu ano, samozřejmě. Ale vyrovnání se s komunistickou minulostí. Tak, já směřuji k tomu primitivnímu antikomunismu, které z mnoha směrů jsme teď mohli slyšet, který je bezobsažný a z mého pohledu je do určité míry jinou formou rasismu. To, že já osobně nebo někdo jiný a spousta lidí nesouhlasí s komunistickými ideologiemi, to patří ke svobodě. To patří ke svobodě názoru, proti tomu nelze nic namítat. Takovou dobu jsme tady právě už měli. My jsme se v zákulisí, pane Ondráčku, shodli na tom, že jsme stejně staří. To ale směřuje také k tomu, že jaksi v době roku 89, nám obou dvou bylo ani ne 20 let, byli jsme mladí celý život před sebou. Dnes máme zhruba 10 let do důchodového věku, což upřímně řečeno už není život před námi a většina našich vrstevníků se tak už kouká, kterou chalupu na venkově si koupit, kde stráví důchod a už nemá věci před sebou. Má to smysl se k tomu stále vracet? Protože většina aktérů, ty, kteří byli aktivní v době komunismu, už jsou v důchodovém věku nebo jsou mu velmi blízko. Víte, vy jste třeba mluvil o seznamech státní bezpečnosti a já se ptám, jakou mají validitu takové seznamy, když hned v roce 1990 přišel rozkaz tehdejšího federálního ministra vnitra Richarda Sakra, který nechal vytáhnout ze svazků několik set svazků. A ví někdo, jakých set svazků to bylo? Existuje neví. A to, jako co se týká svazků státní bezpečnosti, o tom se diskutuje už 20 let. Ale nikdo to neví. Soudy většinu žalob, pokud vím, na vymazání, pokud někdo měl pozitivní lustrační osvědčení, podal návrh soudu, tak soud většinou z důkazní nouze mu vydal negativní lustrační oddělení. To je věc, která se tady táhne takřka 30 let. Ale přestože bylo v těch 90. letech řečeno, že to je přechodné opatření na 5 let, tak už se tady drží skoro 30 let. A je tady určitá skupina osob, která prostě byla ze svazku výjimuta. Nikdo neví, kde ty svazky skončily a je určitá část populace, která je v těch svazcích a teď se nechci zastávat pana Babiše, jestli oprávněně nebo neoprávněně, ale prostě taková skutečnost je a je to řada významných osobností, herců, sportovců, kteří prostě v těch svazcích byli z nějakého důvodu a na ně se pohlíží z jiného úhlu pohledu, protože v těch svazcích zůstali a nikdo je tenkrát v těch desítkách, stovkách nevýmul. Vy jste hovořil, pane Okamuro, na zkušenosti ze základní školy a já se přiznám, že když jaksi byly zveřejněny ty svazky na internetu, tak jsem se tam se zájmem hledal. Protože jsem si vzpomněl, jsem byl tehdy členem střediska vrcholového sportu a jezdili jsme do zahraničí na závody, tehdy atletické.
A já si pamatuju, že jsem po každých závodech... No to jsem byl potom. Aha, a předtím jste byl jakou disciplínu, teda, tak to jsem nevěděl. Já jsem byl desetibojař, ale to není tak důležité. Ale po každém tom závodě jsme museli, když jsme se vraceli, vyplnit takový dotazník, s kým jsme se tam viděli, co jsme tam dělali a tak dále a podepsat to. A říkal jsem si, no, tak třeba to někdo mohl považovat za spolupráci se Státní bezpečností, co já vím. Každopádně jsem v těch svazcích nebyl. Ale pojďme k vám. Ale teď jste přivolal v posledním týdnu velkou pozornost. Dneska něco takové platí stále, protože já třeba jsem byl prověřen Národním bezpečnostním úřadem na stupeň tajný přísně tajné. A pokud jsem tu prověrku měl, tak jsem musel hlásit jakýkoliv styk s vizovými státy. Pojďme, pojďme naši, k vám. Já jsem také vyplňoval takovou kartičku, tak která někde končila. A někde budou existovat asi i moje podpisy, že jsem tam hlásím, že jsem se s nikým, s žádným emigrantem neviděl. No, pojďme k vám. V minulém týdnu jste vyvolal tedy velkou pozornost. I v tom čekal týdnu. Jste to? Nebo v tomto týdnu samozřejmě. Čekal jste to? Je to takhle. Já jsem od samého začátku a jsem pevně přesvědčen, že ten zájem nebyl o osobu Zdeňka Ondráčka, ale já jsem byl pouze nástrojem. Nástrojem k tomu, aby určitá část politického spektra, a já jsem to v poslanecké sněmovně nazval částí demokratické žumpy, která prostě je součástí toho politického bloku u nás v poslanecké sněmovně, kteří za každou cenu chtějí destabilizovat ten systém a cokoliv se ve sněmovně dělá, tak se nedělá s cílem. Nedělá se s cílem, aby společnost šla někam dopředu. Ale naopak, aby se společnost štěpila, aby nemohlo dojít k tomu, aby vznikla jak poslanecká sněmovna, což bylo období před koncem roku, kdy i byl zvolen pan místopředseda Okamura, předseda poslanecké sněmovny Radek Vondráček a další funkcionáři s cílem, a my jsme jasně deklarovali jako KSČM, že naším cílem je stabilní poslanecká sněmovna, aby byl přijet zákon o státním rozpočtu, aby jsme jako společnost, jako stát fungovali. A další politické věci, které jsou a které dneska nyní probíhají, jsou pouze ve stádii politického vyjednávání, ale ta část politického pravého zbloku stále mluví o určitém hlasovací mašinerii. A ta prostě dobře, ale musíte pochopit, že lidé vás vzali jako určitý symbol. Přeci jenom proti vám samozřejmě, ale také proti Andreji Babišovi, proti prezidentu Zemanovi. To byly tři jména, které se na těch demonstracích, takřka 30 tisíc lidí, objevovali nejčastěji. Upřímně řečeno, podle mého názoru jste obsadil bronzovou pozici, stříbrnou pozici obsadil Andrej Babiš a zlatou pozici obsadil prezident Zeman. Je zřejmé, že jaksi určití političtí odpůrci, protivníci, demokratičtí protivníci prezidenta Zemana Andreje Babiše, jaksi tu atmosféru jaksi využili. Lze i připustit to, že jste se stal trochu nevinným symbolem. Vemte si, že já jsem byl... Nevinným symbolem, ano. Ale přesto. Nedokážete to trochu pochopit, že to bylo trochu nešťastné, ta vaše nominace? Vemte si, že já jsem byl na tom sportovním klání, jak říkáte, jsem obsadil třetí pozici pouze 2 dny. Takže za 2 dny nebo za 3 dny docílit až na 3. místo je celkem dobrý úspěch sportovní. A vy jste sportovec, mě se to mě ocení, protože to klání proti prezidentu Zemanovi a po případě panu inženýru Babišovi se prostě vede 10 dní. A zkuste si analyticky odpovědět na otázku, že někdo svolává takzvané akce proti Ondráčkovi, ale svolává je v pátek, když Ondráček byl zvolen v 1:30 odpoledne. Ty akce byly vyhlášeny daleko předtím, než byl nějaký Ondráček zvolen. Já jsem namítal teď, než se vás budu ptát na tu stěžení otázku, já jsem namítal jak předsedovi, jak premiéru Babišovi, tak prezidentu Zemanovi, že v kontextu těch událostí, kdy neexistuje důvěra vládě, kdy političtí protivníci současného předsedy vlády cítí možnost, jak si tu situaci změnit. Současně byl vyvinut tlak na ředitele Generální inspekce bezpečnostních sborů Murina. Já tedy nevím, jak to bylo, ale on říkal, že byl vyzýván k rezignaci a požádal o slyšení v parlamentu a tak dále. A do toho vy jste byl nominován do čela Generální inspekce bezpečnostních sborů. A do toho ta událost, která tady provází celé sestavování vlády, což je vyšetřování kauzy Čapí hnízdo. Přeci jenom, nemáte k tomu určité pochopení? Nepovažujete to za určitou neobratnost?
Ne, a zase, poslouchejte, to, že bude komise pro kontrolu generální inspekce bezpečnostních sborů svěřena nebo dána do gesce klubu KSČM, vyšlo z politických jednání... O tom nikdo nepochybuje. V listopadu, nechte mi prosím, v listopadu, prosinci minulého roku, poslanec Ondráček byl... Nechte mě domluvit. Tady máte možnost říct si své názory, jenom já musím tu debatu trochu jaksi kočírovat. Byl zvolen 173 hlasy ze 181 přítomnými. To znamená, všichni věděli, že jediný zástupce klubu KSČM, poslanec Ondráček, který já, byl zvolen do této komise a že tato komise připadla klubu KSČM. Takže se ptám, proč ti, kteří se proti mě tak následně vyjádřili, už v tom prosinci 12.12. Seznamy hlasujících mi pan premiér Babiš ukazoval. Pane předsedo, co tomu říkáte? No, já nevím, čemu říkat, to je vlastně... Já teď mluvím primárně o příčinách demonstrací a jaksi občanské aktivity, kterou jsme byli svědkem. Demonstrací v Praze a 10 dalších městech. Tak já jsem se snažil nějakým způsobem pojmenovat ve celém souhrnu. Tak já tady nemůžu, tak tady je to jako se, samozřejmě téma KSČM, po případě hnutí ANO, to se nás v SPD v podstatě netýká. Ale co se týče těch demonstrací jako takových, tak já v podstatě nevím, kdo je tím svolavatelem, co se děje, ale já bych spíš jenom vyzval k tomu, aby tady ty takzvaní demokraté, to znamená, to je ten Farský ze STAN a Kalousek a Bělobrádek z Lidovců a Piráti, tak aby respektovali demokratické volby. My jsme dostali 10,6%, máme počet mandátů na třetím místě a opakovaně a neustále a každý týden se snaží tyto strany zpochybnit 540 tisíc hlasů našich občanů. My máme právo mít zastoupení ve vedení sněmovny. Oni se nás od počátku snažili izolovat, přestože propadli ve volbách. Jo, tím mám na mysli ty STAN a TOP 09 a ty Lidovce. Dokonce sklouzávají k takovým vyjádřením, že nás označují za fašisty. Přitom ten, kdo se tady setkává se sudetoněmeckým Landsmannschaftem, jsou Lidovci. A jak víme, tak sudetoněmecký Landsmannschaft, ten zpochybňují jejich členové opakovaně nacistické zločiny druhé světové války. No, takže jestli se někdo stýká s různými potomky nacistů a z jejich kamarádičky, tak jsou to právě Lidovci. A oni se snaží jenom odvrátit pozornost a nálepkují, snaží se ostrakizovat ti, co jsou prostě vlastenci, ti, co chtějí přímou demokracii. My jsme v tomto na stejné lodi s Milošem Zemanem, který má podobný program jako my. A podívejte se, jak se k němu chovají. To, co se dneska stalo, omlouvám se ještě jednou větu, v tom Vladislavském sále při té inauguraci, těch několik poslanců TOP 09 a ODS vyměnilo svoje ego, normálně upřednostnili svoje ego. To je mezinárodní ostuda z toho bude. Oni zostudili občany České republiky a v zahraničí už teď se píše, že nejsme demokrati, to, že, jako, že nejsme schopni uznat volbu. Ona paní Němcová, ještě nějak poslankyně a přitom, TOP 09, paní Langšádlová, ale přitom pan Češi Bartoš. Já jsem ještě chtěl říct, Češi jsou tak skvělej, kvalitní národ. No. A tady několik jednotlivců nás zesměšnilo v zahraničí a udělali z nás nějakou zemi, já nevím, Bůh ví kde, přitom my jsme demokratická země, jenomže pár lidí nedokáže zkousnout demokratický výsledek. No, já jsem podobnou tezi říkal v jiné souvislosti v tom úvodu, ale já tady mám jenom poznámku, já jsem na té inauguraci byl také a dokonce jsem, když viděli ty odcházející poslanci kamery České televize, tak k ním přispěchali a začali vyprávět, že jsem jim tam vadil, tedy proč jsem jim vadil, já to nevím, když jsem dostal od prezidentské... Oni to jindy vykládají o mně, že jim zase vadí SPD a Okamura. Ale když dostanu pozvánku od prezidentské kanceláře na inauguraci prezidenta republiky, tak jak si nebudu zkoumat, jestli to paní Němcové nebo paní Langšádlové tedy vadí. Ono v podstatě, já už jsem to pochopil, ono těm bělobrátkům a pirátům a dalším vadí našich 540 tisíc voličů. Oni mají naše voliče za hlupáky a chtěli by, aby to bylo jinak. Hned tak se vám vrátím, pane Okamuro. Promiňte, pane Ondráčku, hned se k vám vrátím. Já jsem jenom chtěl, že jste si mohli střihnout tu čtvrtou Barbarovou medaili, až bude příště nějaká demonstrace. Já myslím, že i kvůli vám, pane Šulku, by to stalo. Víte, ale dělat žurnalistiku, televizi nebo politiku pro nějaké lajky na Facebooku nemá smysl. Člověk si buď stojí za tím, co dělá, nebo nestojí. Já se tedy za tím, co dělám,
Stojím, tak taky. Na vás koukám, vy také, tak jsme tady. Taky, samozřejmě. Tak jsme tady. Ale já bych chtěl pozitivní Českou republiku. Já bych chtěl, aby nehledě na to, jaký máme názor, mě lidi nadávají na ulici, jiným nadávají na ulici, spoustu lidí mi zase chválí. Média a tihleti politici rozdělili společnost, protože neumí uznat jiné názory. A já bych chtěl prostě, my v SPD chceme budovat pozitivní republiku, kde budeme rádi žít, kde budeme spolupracovat, můžeme mít jiné názory, ale bavme se spolu a táhněme tu republiku nahoru, ať jsme prosperující zemí pro všechny lidi. A to je cíl SPD. Ta určitá nedospělost, že jenom jeden názor je správný, jeden názor je demokratický. No, měl jste úplnou pravdu v tom úvodníku. Jste měl úplnou pravdu. Není možné, pane Okamuro, není možné, že ty protahující se jednání o důvěře vládě, ta neustálá nejistota, každý týden je nějaká jiná situace. Upřímně řečeno, mě už taky moc nebaví se to sledovat, protože každý týden řekne něco někdo jiného, tu KSČM, tu SPD, tu ODS, tu TOP 09 pořád to samé. A tak dále. Ta situace na bojišti se tak nějak jako nepřehledně mění. Já teď nechci hodnotit, kdo mění názory, to je věc na jinou debatu. Nemyslíte si, že k té určité nervozitě a upřímně řečeno i k té určité zvýšené aktivitě lidí mohla přispět? Ano. Že by bylo dobré pro uklidnění situace tu situaci ohledně důvěry vlády urychleně řešit? Určitě máte pravdu. A toto má v rukou skutečně všechno Andrej Babiš. A já jenom můžu říct, a doufám, že si je toho vědom i Andrej Babiš, že čím déle bude protahovat to, s kým bude vládnout a z jaký podmínek, tím více budou tyto takzvané demokratické strany kolem toho Miroslava Kalouska dělat demonstrace, tím více budou rozkládat to politické dění, tím více to budou destabilizovat. Vždyť si vemte, že jenom aby paralyzovali ve středu poslaneckou sněmovnu a práci sněmovny, tak si pan Farský ze STANu a pan Bělobrádek vzali 3hodinovou pauzu, což způsobilo, že jsme nemohli projednat zákon o insolvenci, to znamená pomoc lidem v dluhových pastích. A sněmovna, a to se držte, vážení diváci, kvůli jejich pauze bude zasedat až 20. března. To znamená, oni mají 100 000 měsíčně plat. Vzali si sami od sebe pauzu, aby udělali na schvál obstrukci, protože nesouhlasí s tím, že SPD má 10%. Ty 3 hodiny to bylo přes oběd, nebo? Ne, ono to bylo na konci jednání. Ono to bylo na konci jednání a tím způsobili, že další pokračování schůze bude až 20. března. To znamená, my jsme tam měli zákon, anebo všichni jsme chtěli projednat SPD zákon, kde pomůžeme lidem v dluhových pastích. Mělo se jednat, chtěli jsme zvýšit důchody lidem a oni to paralyzovali, mělo se jednat i o zvýšení důchodů. Důchody, protože to rozhoduje vláda rozhodnutím. Mělo se o tom jednat, oni našli někde v rozpočtu a tak dále, všechno se mělo projednávat. Dobře. Pane Ondráčku, můžete mě vysvětlit? Tady jsme se shodli na tom a všechny relevantní politické síly říkají, že ta komise pro ten GIBS, pro Generální inspekci bezpečnostních sborů, patří KSČM vedení. Vy jste tam byl... Neřekl jsem, že patří. Já jsem se ptal pana Okamury a všichni říkají, ano, tak to bylo domluveno, ne, ano. Patří. Tak to bylo domluveno, právo obsadit šéfa té komise patří KSČM. Nechme to stranou. Můžete mě vysvětlit, máte názor na to, proč jste svým kolegům poslancům nevadil jako člen komise pro kontrolu bezpečnostních informačních služeb? A najednou jim tak vadíte v komisi pro GIBS. Z mého pohledu totiž, samozřejmě komise pro kontrolu tajné služby má jaksi podstatně větší penzum práce a informací, než ta kontrola pro ten GIBS. GIBS není nějak zvlášť významná instituce, co bychom si povídali. Ale je to přesně to, co jsem vám řekl na začátku, když jste se mě ptal, Ondráček. Já samozřejmě jsem pouze nástrojem toho jednání. A vy jste to přesně odhadl. Před 4 lety to nikomu nevadilo. Zmínil to i pan kolega poslanec Benda, že prostě nejde o to, že tam jsem já. On byl předseda té komise na kontrolu bezpečnostní informační služby a 4 roky jsme spolu spolupracovali. Každá ta zpráva je ve stupni utajené tajné. To znamená, Vy máte prověrku na přísně tajné. Ne, byl jsem prověřen na stupeň tajné přísně tajné a prověrka má určitý časovou platnost a ta časová platnost už. Národní bezpečnostní úřad tedy o vás toho ví dost, nejste tedy riziko. Už pominula, já jsem měl prověrku 2 platné, přísně tajné a důvěrné. Obě dvě prošly časem, já jsem po dohodě s bezpečnostním výborem nebo s bezpečnostními orgány poslanecké sněmovny zvažoval prodloužení si této prověrky, ale jak víte, ze zákona poslanec má prověrku na seznamování se s utajovanými informací, takže nebyl důvod, proč bych tu prověrku měl získávat. Takže v současné době prověrka už je prošla. Řekněte mě,
Já jsem se ptal prezidenta republiky na váš případ. A prezident republiky řekl, že nechápe, proč jste nevyjádřil určité pochopení pro ten odpor vůči vaší činnosti v tom pohotovostním, pohotovostním pluku. Prezident republiky, pokud vím, pokud si dobře pamatuji, také neřekl slovo omluva, ale chybělo mu tam nějaká sebereflexe. No, ale víte, o čem mluvím? To je nejčastnější slovo, které tady je, a já jsem to zase zmínil. A lidi to rozčililo, víte, je to pohotovostní pluk je určitý symbol. Vy jste byl členem, bylo vám 19 roků. A je to symbol, ale jenom neznalosti, protože kdyby občan věděl, co byl pohotovostní pluk, tak a kdo jim prošel, takže já jsem se dozvěděl v médiích, že jsme byli speciálně vybíraní, že jsme byli cvičení, že jsme byli nic takového není pravda. Ne, každý přiznejme si, že ten pluk zasáhl v demonstracích listopadu 89. Bylo vám 19 roků, poslouchal jste rozkazy, kdo v té době žil, ví, že to nebylo všechno černobílé. To si myslím, k tomu vás netlačím. Pluk zasahoval i při jiných, nebyl pouze na události, které byly. Já nespochybňuji teď vaši činnost a tím pohotovostním plukem prošel policejní prezident Martinů, prošel s ním i současný ministr vnitra Metnar, prošel tím... Ředitel generální inspekce bezpečnostních sborů, prošel tím bývalý policejní prezident Husák, v podstatě 98% nastupujících policistů prošlo pohotovostní. To je v pořádku, tomu rozumím, možná bylo dobré to lidem vysvětlit, ale přesto. To je věcí vás médií. Když se na to zpětně podíváte, nevyjádříte určité pochopení pro ten odpor lidí a pro tu činnost zpětně, pohledem dneška. Nikoliv, já nechci od vás slyšet, že se omlouváte za to, že jste tam byl. Nemohl jste vědět v kontextu historických souvislostí všechno, co se dělo, ale přesto nevyjádřit určitou pochopení pro ty protesty. To správně, nemohl jste to vědět a nikdo to z nás nevěděl, protože já jsem nedávno mluvil s Piráty. Já se omlouvám, ale teď nás přeruší reklamní přestávka. Režie už jaksi je nervózní. Budeme pokračovat po reklamní přestávce. Sledujete duel Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání předseda SPD a místopředseda poslanecké sněmovny Tomio Okamura. Dobrý večer. A poslanec KSČM pan Ondráček. Pane Dobrý Ondráčku, večer. My jsme, než nás přerušila reklamní přestávka, hovořili jsme o vaší minulosti po hotovostním pluku, o tom, zda se znalostí historických souvislostí, jestli nevyjádříte určité pochopení pro určité naštvání lidí a odpor k té činnosti pohotovostním pluku vás a potažmo k vaší nominaci. Do čela té komise. Já samozřejmě chápu to, co zmiňujete, to bych nesměl žít na této planetě a v této zemi, takže to plně chápu a vím, z čeho to vychází a vychází to prostě z té neznalosti, respektive úmyslného zkreslování činnosti pohotovostního pluku, který byl. Ta nástupní policejní škola zůstala i po roce 89 a funguje v podstatě... Já se ptám něco jiného. Na to pochopení... Já chápu, že ty znalosti, vědomosti, které máte dnes, jste tehdy vědět nemohl. Jestli z pohledu znalostí dnes, nevyjádříte určité pochopení pro lidi, kteří vyjádřili svůj odpor. Je to o informacích a je potřeba si uvědomit, že v roce 88-89 zde v České republice, v Československu byla Československá televize se dvěma programy, Český rozhlas nebo Československý rozhlas se dvěmi programy, poslouchat zahraniční vysílání Svobodné Evropy, Hlasu Ameriky, byl pro příslušníka policie, bojáka, ale i někoho jiného v podstatě trestný čin vojenský. Takže je to o informacích a některým kolegům třeba od Pirátů, kteří říkali, tak prostě si to nevygooglili, tak bych jenom chtěl dát informaci, že internet byl v České republice v roce 1996. Víte, u těch Pirátů a tak, ono je trošku legrační poslouchat zasvěcené komentáře v roce 89 od 25-letých lidí, ale jiné televizi poměrně zasvěcený výklad pohotovostního pluku od jednoho historika, taky asi 25 let. Poslední otázka k vám v této souvislosti. Není ten váš určitý... Já tam cítím určitý odpor k tomu, abyste přehodnotil tu svoji minulost v roce 89 dán tím, že máte pocit, že jste pro stát udělal dost. Já jsem si našel, že jste byl
dlouhá léta špičkovým kriminalistou. Jako podplukovník hospodářské kriminálky jste šetřil nejvýznamnější kauzy. Já jsem tady našel ve veřejných zdrojích Opencard. Nemáte pocit určitého ponížení za to všechno, co jste udělal, co jste teď schytal? Pro stát, myslím. Rozumíte mi? Ano, vy jste zmínil, já jsem pracoval ještě dalších přes 22 let u Policie České republiky. A všemi prověrkami jste tedy prošel? Nikdo? Ano, prošel jsem mnoha prověrkami, dokonce do funkce vyšetřovatele mě jmenoval tehdejší ministr vnitra za Občanskou demokratickou stranu Jan Ruml po jiných prověrkách. Takže ta situace je tak, že kdo chce, ten si úhul prostě najde a já jsem v současné době se stal tím nástrojem na rozbití takzvané hlasovací mašinerie, která byla nazývána tím takzvaným demokratickým blokem. Já pro ně mám jiný název, ale už jsem ho dneska jednou zmínil. Takže, tak je vidět, že to... Víte, co vám řeknu? Ano. Že kdybyste svoji minulost špičkového kriminalisty, svoji poslaneckou minulost člena Komise pro kontrolu BIS doprovodil určitým pochopením nebo omluvou, tak se nic nestalo. Já jsem řekl, že pochopení mám, akorát přijmout omluvu znamená, že jsme přiznáváme určitou vinu. Ne, my jsme byli stejně zneužití jako kdokoliv jiný. No, jste teda těžký případ, pane Okamuro. Závěrečné slovo vaše k celé té situaci ohledně pana Ondráčka, té komise, určité destabilizaci parlamentu, změně vztahu mezi politickými stranami KSČM, ano. Vy to spíše pozorujete. Jaké je to vaše hodnocení těch událostí, myslím obecně teď? Tak já bych byl skutečně rád, abychom se už vrhli na práci pro občany. Já jsem to tady zmínil. My v SPD už 4 měsíce říkáme Andreji Babišovi, že chceme být nějakým způsobem součástí vlády, abychom mohli prosazovat naplno program. On nás ve vládě nechce, ani hnutí ANO nás nechce ve vládě. Proto dneska už několik měsíců jednáme o prosazení programu, alespoň do vládního prohlášení. A chceme prosazovat náš program, podpořit náš program výměnou zase třeba za podpoření programových bodů, třeba hnutí ANO nebo KSČM, anebo něčeho další, anebo nějakých jiných stran, které by nebyly v rozporu s naším programem. Samozřejmě nebudeme zestátňovat a nebudeme dělat nějaké takovéhle podobné věci. Ale chtěl jsem říci, a prostě i mě už to, já jsem člověk, který je 20 let z biznisu, z mezinárodního biznisu. To je sestavování, ale se ještě dostaneme, ale přesto nepovažujete už to za trochu neschopnost Andreje Babiše, jak se to táhne? Už je to přeci jenom opravdu 5 měsíců od voleb, lidé jsou naštvaní. Když to vezmeme legislativní proces, délku legislativního procesu, zákony se neschvalují, prošel sněmovnou pouze jeden zákon o státním rozpočtu, všechny ostatní jsou v procesu legislativním, nicméně k finálnímu hlasování zatím nedošlo. No logicky, on by žádný zákon neprošel. To znamená, že pokud hovoříme o tom, že vláda bude možná v červnu a pak jsou dovolené, parlament pracovat nebude, a to už máme skoro rok po volbách, když jsem tedy v září. No tak já myslím, já myslím, že už se ta situace teďka vytříbila tak, že ty skutečně ty špinavé útoky a antikampaně těch stran, co neuspěly, co jsou kolem 5-6% proti nám, kteří jsme uspěli, už nabírají takové síly, i ty výmysly a ty lži, že i Andrej Babiš opravdu už by se měl rychle rozhodnout, protože čím díl... Přijde, že Andrej Babiš je trochu překvapen z té situace, jo, z toho českého koloritu. Demokratické síly jsou TOP 09, ODS, KDU no tak, a STAN. No tak to musím... A vy, Andrej Babiš, komunisté, všichni ostatní jsou nedemokratičtí. No myslím... To je takový kolorit. No tak já můžu mluvit za SPD, ale celá republika ví, že já prosazuji referendum, odvolatelnost to je politiku. Taky nedemokratické. Odvolatelnost politiku a hmotnou odpovědnost politiku. Tento zákon tam zrovna teďka máme, aby měli hejtmani a ministři hmotnou odpovědnost. Vláda k němu zaujala mimochodem negativní stanovisko, tak uvidíme, jak to bude ve sněmovně. A je to opravdu směšné, že my, co prosazujeme tu nejryzejší demokracii, tak my jsme označováni za nedemokraty. No tak pochopitelně, co na to mají ty staré struktury říct na tyhle ty návrhy. A naopak demokratem je prý pan Kalousek, ODSka, co předvedla tady privatizaci, prý je demokratem ČSSD se svojí privatizací OKD a se všemi skandály, tady Gross a prostě Sobotka a takhle. Úplně ty média, které jsou s nima domluvený, v tom sekundujou. No, opravdu na hlavu, ale zpátky k té vládě. My prostě... Já myslím, že Andrej Babiš je velice chytrý člověk, pochopitelně a schopný, a že by se měl už rychle rozhodnout. Vždyť je jasné, že ve sněmovně ta 101 je. Sám Andrej Babiš říká, že já u těch jednání hnutí ANO nejsem,
jednom jednání se SPD hnutí ANO sem. Ale sám Andrej Babiš říká, že jediné strany, co jsou ochotné jednat o prosazování programu a jediné strany, co jsou ochotné vůbec pracovat pro občany ve sněmovně a neblokovat to. Takže je SPD, KSČM podle jeho slov a snad pod sjezdu i ČSSD, ovšem jedním dechem lidé dodávají, no, že ČSSD nemá těch 15 hlasů, že se hádají. To znamená, já myslím, že je to jasně rozděleno, kdo pracovat chce a kdo ne. Takže Andrej Babiš už by se měl co nejrychleji rozhodnout a my s ním jednáme velice konstruktivně o našem programu. Mám z toho dobrý pocit, je to můj politický soupeř, já jsem pochopitel nevolil. Jo, my přímo do té vlády, on nás tam nechce, my tam taky nechceme. A co říkáte tomu, že v ANO ta jednota také není, tak vy jste zmínil nejednotu ČSSD, kdy pan Sobotka mimo jiné na svém Twitteru velmi nadšeně komentoval demonstrace, které byly primárně zaměřeny proti Andreji Babišovi a Miloši Zemanovi. To znamená, ten jejich poslanecký klub skutečně asi nebude tedy nejpevnější. Ne, prosím vás, tam je to rozkol, já bych se ještě doopravil. Já jsem to nestačil doříct. My do vlády chceme, ale on nás tam nechce, zároveň my jsme ale řekli... Tak někteří ministři protestují, pan Pelikán, ten podává takovou dvojitou, on je demisi a podává ještě jednou demisi, protože vás nemá rád, pan Ťok vás nemá rád. Oni nás nemají rádi, protože jsme kritizovali za neschopnost, protože nezlobte se na mě, není to nic osobního vůči panu Pelikánovi, není to nic osobního, ale soudy, on už je ministrem několik let, soudy nefungují, dluhové pasti nejsou řešeny a občani trpí a pro nás je to důležité téma v SPD. Prostě exekuce a pomoc lidem druhých pastí je zásadní téma SPD. Proto my jsme řekli, pan ministr Pelikán prostě musí být vyměněn a není to nic osobního proti němu, protože prostě už několik let ministrem byl a ty návrhy tady nejsou a nefunguje to. Tak a já prostě něco, potřebuju plnit program. Novela zákona o oddlužení je, ale budiš. Počkejte, ale ta je trošku špatně postavená, to víme všichni. Dobře, ale pojďme, abychom neminuli událost dnešního dne. To je inaugurace prezidenta republiky. Vy jste v sále, byli jsme tam všichni tři. Viděli jsme se, slyšeli jsme stejný projev. Co mu říkáte? V čem byl jiný než před 5 lety? A řekněte mi váš názor na projev prezidenta republiky. Já jsem absolutně spokojen. Řekl, že chce prosazovat přímou demokracii, pan prezident. Mluvil o mediálních manipulacích, mediálních štvanicích. Má úplnou pravdu. Pojmenoval ty skandály třeba kolem tuneláře Bakaly, který tady platí si čtyři média, já už nebudu jmenovat dokola, zapomněl jsem ještě vyjmenovat, že mu patří taky Respekt, který dělají štvavý kampaně proti nám. Jo, takže peníze na placení novinářů má, ale aby vrátil peníze lidem na Ostravsku nemá. Pak to bylo to nálepkování, o tom mluvil. To je trend poslední době, zažíváte to i vy. Ty média, ty odpůrci toho našeho programu už neví, jak by nás prostě pojmenovali, tak už přitvrzujou, už říkají, už nestačil populista. S těmi médii, víte, co mě zaujalo, že ty strany toho demokratického bloku, my s kolegy tomu říkáme DEKL, jo, demokratický klub, tak kritiku médií prezidenta republiky označovali jako za útok na svobodu médií. Považujete to za útok na svobodu médií nebo prostě kritiku, s kterou se novináři musí smířit? Prosím vás, některá média, si tady neříkám, že všechny, ale některá média si pletou svobodu slova se svobodou lhát. A není možno přeci očerňovat... Otázka zní, jestli tedy novináři, jako všichni ostatní lidé, mohou být kritizováni. No pochopitelně, že ano. Protože mnoho novinářů si myslí, že to je prostě nemožné, nemyslitelné, že jsou nedotknutelní a tak dále. Oni vysloveně uráží a lžou o lidech a myslí, a když se ty lidi ohradí, tak oni se ještě diví a ještě dělají další štvanice. Jinak ještě abych jenom jednu větičku k té předešlé otázce. My jsme taky měli výhrady k Andreji Babišovi, k tomu, co kolem něj probíhá, k tomu jeho obvinění. Ale já vám řeknu jednu věc. Mě občas lidé vytýkají. Teď byste říkali, že s trestně obviněným premiérem nebudete spolupracovat a tak dále. Vážení, 4 měsíce už tady čekáme na vládu. Ostatní se jenom hádají ve sněmovně. A my v SPD chceme už pracovat. My už toho taky máme dost. Proto jsme udělali kompromis. S Andrejem Babišem prostě jednáme, budeme s ním jednat o prosazování našeho programu, protože my už chceme, aby se lidem v České republice dařilo líp. Proto jsme děláme kompromisy. Já nejsem fanoušek Andreje Babiše, ale my prostě chceme pracovat pro republiku. A ty hádky, co tady předvádí ty ostatní strany, mě už to opravdu zdržuje. Zítra nás čeká znova mimořádná schůze, za 14 dní znova mimořádná schůze. Oni jenom dělají obstrukce, tihleti všichni piráti a tyhle ty Bartoškové, lidovci a další. A já myslím, že už je toho dost. Řekl
řekl hrozně moc najednou. Pojďme ještě trošku k té inauguraci. Vy jste tam také byl, pane Ondráčku. Jak hodnotíte projev prezidenta republiky? Víte, já jsem... Možná tu pasáž o těch médií, to by mě zajímalo. Ty média vás ty trochu týrali, tak by mě zajímala ta pasáž o těch médií. Tak pokud se trošku jenom historicky podíváte zpět, tak zrovna na můj návrh došlo k tomu, že do zákona o trestní odpovědnosti právnických osob byl zahrnut i trestný čin pomluvy. To znamená, i média, která jsou právnickými osobami, se tohoto trestného činu mohou dopustit. A vzpomínám si, že když jsem ten pozměňovací návrh do toho zákona dával, jak právě některá média kvičela. A naopak, jak některá média, která z mého pohledu pracují vyváženě a řekněme demokraticky, a vy jste dneska ve svém úvodním slovu zmínil mnoho věcí, pod které bych se bez problému podepsal, tak ta média mlčela. Takže ono to svědčí o stavu médií a novina žurnalistiky v České republice. Takže sice máme možnost se ohradit proti lži televizi a těm ostatním informacím, které prostě jdou vůči buď jednotlivcům nebo i skupinám osob, ale to docílení té nápravy, to znamená omluvy a ty další, je tak složitý proces. No právně je to takzka nemožné, no. Právně to možné, ale nedůjdete k tomu cíli. Určitě, já se vás nezeptám. No. Pane Okamuro, všiml jste si takové zajímavé věci? Já si trvám na tom, že jsme svobodná televize a každý relevantní názor tady má právo zaznít. A zveme všechny bez ohledu na to, jestli jsou ostatními médii ostrakizovány, politické strany nebo pomlouvány a tak dále. Všiml jste si to, že pokud se útočí na mě nebo na naší televizi, tak je to v pořádku, protože jsme nedemokratičtí. Pokud my chceme transparentní hospodaření České televize, čistě pouze 7 miliard, aby se z občanům za útratu 7 miliard zodpovídali, tak je to okamžitě útok na svobodu slova. A pokud se vyjádříme vůči Bakalovým médiím, tak je to opět útok na svobodu slova. Nepřijde vám ta mediální situace skutečně v mnoha směrech nepochopitelná, neřeknu nedemokratická? No mimochodem, ten váš teďka ten první, druhý díl toho pořadu kauzy Jaromíra Soukupa, no to je... Tak skandální to hospodaření České televize. Oni zatajují smlouvy, oni vyvádí 12 milionů přes dvě PR-ové agentury, přestože mají vlastní PR oddělení. No to je, zatajují svoje mzdy. Tyhle ty smlouvy budou ještě kritizovat. Pokračování, víte, to Česká televize je jedno z nejsilnějších médií a utratí 12 milionů za PR. No. Ale prosím vás, to je absolutní skandální hospodaření s veřejnými prostředky. A oni si ještě dovolí vůbec kritizovat ostatní. To je prostě neuvěřitelný. Ale já jsem chtěl ještě tady poznamenat jeden zajímavý příměr. Já vám ukážu typicky, jak fungují česká média. Nám třeba minulý týden prošel zásadní zákon přes první čtení, kdy zakazujeme přes první čtení, odsouhlasila ho nadpoloviční většina ve sněmovně, kdy zakazujeme propagaci nenávistných ideologií. Máme na mysli islámskou. Tento týden nám prošla přímá volba odvolatelnost starostů hejtmanů přes první čtení. Jsou to historické okamžiky, které zásadní změní české právo. Zákon o referendu, o něm se jedná. A média místo, aby psali o tom, tak celý týden píšou o tom, že Okamura je odvoláván takzvaným demokratickým Kalouskovým blokem. Už po druhý se to nepovedlo. Mimochodem v dubnu to má být na programu znova. Takže místo, aby jsme pracovali a oni ty média, Český rozhlas, Česká televize, informovali o zákonech, o tom, co se chystá konstruktivního, tak jenom dělají štvavý kampaně. Na tom si trvám a z toho neuhnu, že jsme svobodná televize, která dává prostor všem politickým názorům a lidé si mají sami rozhodnout. Tak přesně toto se ale píše v zákoně o České televizi. No a oni to absolutně nedržujou. Je to tedy zajímavé, že zrovna ta paní Němcová se utíkala zavděčit České televizi a začít nás pomlouvat. Typická Česká televize. Nám projde zásadní zákon. Oni vůbec na to téma ani rozhovor neudělají. Neodvysílají to ani v hlavních zprávách, ale celý den tam točí odvolávání Okamury tady Kalouskem s Farským, který mají pět poslanců. Ten odchod poslanců TOP 09 a paní Němcové z inauguračního společné schůze poslanecké sněmovny a senátu.
Co tomu říkáte? Bylo to snaha se zavděčit médiím, protože prezident republiky hovořil o Bakalovi a jeho jim placených médiích a novinářích a České televize, oni se tedy zvedli a považovali tu kritiku novinářů, jestli jsem to dobře pochopil, tu kritiku novinářů a těch mediálních domů Ekonomia a Česká televize za útok na svobodu médií a demonstrativně odešli. Považujete to za normální? A teď je to veřejná informace, psali o tom všechna média, že ODS a TOP 09 byly sponzorovány Bakalou, tunelářem Bakalou. Všichni si klikněte na Google, psali o tom, dokonce i ten iDnes a další. Oni je sponzorovali Bakala, takže když pan prezident kritizoval Bakalu... V tom roce 2011, myslím, ten pan Bakala dal peníze úplně všem stranám, pokud no, ještě, no, oni je mohli taky odmítnout. A už to bylo po té privatizaci. A už to bylo, už všichni věděli, jako ohledně té privatizace OKD. To znamená, já si vlastně, tak jako co na to říct, skritizovali, pan prezident jim skritizoval mecenáše, ODS a TOP 09. Oni se vstali, protože nesouhlasí s tím, že kritizuje tuneláře Bakalu a ty média, co vlastní, a odešli. Ale se jim zavděčit, pane Ondráčku. Ale problém je ještě ten jiný rozsah. To bych chtěl říct jednou větou. To mezinárodní zostuzení v zahraničí, a o tom jsem říkal. Tak ono jim o to šlo, aby se zdůvodnili. To je viditelně, to je jasné. Myslíte, pane Ondráčku, zvedlo vás něco ze židle? Myslíte, že pan Bakala platil Komunistickou stranu Čech a Moravy? To nevím. Já si pamatuju, že TOP 09 určitě Věci veřejné tehdy. A ODS. ODS, to ODS, jsem ano, tedy jist. Ano, ano. Komunistickou stranu Čech a Moravy. ODS, TOP 09 a Věci veřejné. Já myslím, že bylo dobré říci, že ne všechny politické strany. Zvedlo vás něco z toho projevu ze židle? Obrazně řečeno. Já jsem s projevem souhlasil, mnoho věcí jsem tam našel. Obdivoval jsem, jak pan prezident i přes určité zdravotní problémy, které má s pohybovým aparátem, má stále čilou mysl a vzhledem tomu, že se máme možnost setkávat jako poslanci v regionu, jsem byl s tím jeho projevem spokojen. To, jak se k tomu postavili někteří kolegové, kteří zde už byli jmenováni, ale chtěl bych podotknout, že tam byli také poslanci a senátoři od KDU ČSL, tak to považuji za teatrální, směšné. No, tak ono to souvisí s tou snahou, jak si ale možná... Je to ten stav té demokracie. Ono, já jsem to zmínil několikrát, ono zvrátit, nestačí. Jak si předsednictví Andreje Babiše vlády, změnit ale, poměr sil ve sněmovně, to s tím nepochybně to, co říkám, souvisí. Ono nestačí si na demokracii hrát, po případě si napsat do názvu své politické strany, ale také demokraticky se chovat. Přijmout, no. Tak a to bohužel tyto subjekty... Ale zase musíme přiznat vašim konkurentům právo demokratické nebo politické soutěže a využít všech možností, jak tu situaci zvrátit. No a nesmí se přitom hát. Já vám řeknu jednu věc. Pánové, přeruší nás druhá reklamní přestávka. Omlouvám se, budeme pokračovat po ní. Sledujete duel Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijali pozvání Tomio Okamura, šéf SPD a místopředseda Poslanecké sněmovny. Dobrý večer. A pan Ondráček, poslanec KSČM. Dobrý večer. Tak, pane Okamuro, než nás přerušila předposlední reklamní přestávka, mluvili jsme o inauguraci a věcech souvisejících, co bylo skandální, nebylo, co koho zvedlo ze židle, o médiích a tak. Myslíte si, že po inauguraci, to znamená definitivním zahájení druhého funkčního období Miloše Zemana, lze očekávat, že Miloš Zeman aktivněji bude vstupovat do jednání o vyjednávání důvěře vládě? Nebo do sestavování rekonstruované vlády, nebo prostě definitivního vládního uspořádání? Tak já v to doufám, protože já myslím, že i pan prezident musí vidět, že potřeba tu záležitost už urychlit, protože nejenom občané, ale i ti, kteří vlastně nejednají o té vládě, že nechtějí pracovat, tak i oni už jsou takový čím dál víc, řekl bych, posedlí těmi antikampaněmi a tím špiněním ostatních. Takže je potřeba tu situaci to nejrychleji sklidnit tím, že začne fungovat nějaká vláda. My jako SPD jsme konstruktivně připraveni na nějakou vládní spolupráci. Takže já to doufám. A já bych chtěl jenom říct, jenom jako důkaz toho, až kam to dneska eskaluje. Poté, co se Kalouskovcům a těm Farským nepovedlo mě už na podruhé odvolat z místopředsedy sněmovny, tak náš poslanec Kohoutek náhodně zaslechl konverzaci pana Farského s jakýmsi mužem, když šli směrem do sněmovní garáží. Oni si ho nevšimli, ale pak si ho všimli. A pan Farský říkal tomu muži, musíme něco dalšího na Okamuru přichystat. A já si tady veřejně zeptám přímém přenosu pana Farského z hnutí STAN. Co na mě chcete chystat? Řekněte, co na mě chcete chystat?
Vy mě chcete vydírat, anebo dělat špinavou kampaň. Nějaké tajné kampaň. Fotografie, nebo nějaké materiály, nebo co to má nabídnout úplatek, co to má ten takzvaný demokratický blok za metody, že se pan Farský radí s nějakým mužem o tom, co na mě dalšího mají nachystat. Víte, jak to je otřesný. S kriminalistou. Ale já normálně, mě jde z toho mráz po zádech. S bývalým kriminalistou důkaz je to, co člověk vnímá svými smysly. To znamená, někdo to opravdu slyšel, viděl, může to odsvědčit. Jako z těch lidí je normálně strach? Tohle, co říkáte, je drb, nebo to někdo skutečně viděl? Ano, slyšel to náš poslanec Kohoutek, který náhodou šel, než si ho všimli, taky směrem do těch garáží, pak si ho všimli a slyšel, jak pan Farský říká neznámému muži, s kterým tam šel, musíme něco dalšího na Okamuru nachystat. No to jsou normálně mafiánské metody. Tak vidíte, to svědčí o tom, co jsem říkal, boj o moc mnohdy nezná hranice a bylo by dobré to rychle ukončit. No ale podívejte si, jaký mají metody, to je úplně neuvěřitelný. Ono to svědčí a pan kolega to potvrzuje. Víte, a my stále mluvíme o tom, jestli jsou demokratické strany, já samozřejmě tvrdím, že nejsou a dát si to do názvu nic neřeší. Jenom vnímejme to, co se dělo v tom prosinci při té mojí první volbě a nevolbě, když byla svolána takzvaná demonstrace před poslaneckou sněmovnu. A já jsem to zmínil kolegům, kteří tam šli a burcovali těch 10-12 demonstrantů, kteří tam byli. A zmínil jsem jim zákon o právu shromažďovacím paragraf 2 odstavec a teď nevím, kde je, že je zakázáno demonstrovat. A oni přímo šli z poslanecké sněmovny a burcovali tam těch 10-12 lidí, kteří tam šli. A vyústilo to tak, že bylo připraveno, aspoň podle některých kolegů policistů, kteří tam byli v tom prostoru, vyústilo to tím, že mě vedení poslanecké sněmovny dalo auto a odvezlo mě z poslanecké sněmovny, aby zabránilo nějakým incidentům. Já myslím, že i ten boj o moc by měl mít tedy určité hranice. Zdá se, že tedy u nás je to bezbřehý boj bez rukavic, zdá se, no. No tak, tak by bylo asi dobré tedy, abyste, doufejme, že nás... Souboje máme vést, ale máme vést u toho řečniště, a máme diskutovat nad fakty, ale v poslanecké sněmovně se v poslední době nedělá nic jiného, než souboje argumentů, je střídán ideologií, útoky, vzájemné útoky a já myslím, že jak pan Okamura, tak já bych to viděl takhle. Hovořit. Já od začátku říkám, že my v SPD chceme spojovat lidi a táhnout republiku nahoru, jo, ale... Takže my se toho ani neúčastníme, já myslím, že si to veřejnost všímá, že já celé 4 měsíce po volbách, já jsem se neúčastnil jediné hádky ani poslanci SPD, jedinou obstrukci jsme neudělali, my jenom čekáme, až ty ostatní strany nám umožní konečně zahájit ještě intenzivněji práci. A je to skutečně děs, a já, protože jak jsou tady ty strany z 5 poslanci nebo ze 7, tak oni v podstatě, já je celkem chápu, jo, protože oni nemůžou mít jiný program. Ještě jak soutěží mezi sebou jenom anti-Babiš, anti-Okamura, anti-Zeman a teďka anti-Duka ještě. Ale víte, co to je, jo, a je to ale tak odčasný. Je potřeba to asi lidem vysvětlovat svým voličům, to vysvětlujte demokratické, nedemokratické, demokratičtí jsou všichni, kromě SPD, ANO a KSČM. Ne, prosím vás, já respektuju všechny strany a všechny voliče a se všemi jsme ochotní jednat a taky jsme zkoušeli jednat. Ale já bych chtěl říct tady divákům jenom jednu věc, vážení. Tyhle ty kampaně a tyhle ty odvolávání všechno budou celé 4 roky, protože ty strany nemají jiný program. Zase budou za 3 měsíce mě odvolávat, za půl roku, za rok a zase to půjde dokola pořád Babiše a tady KSČM a všechny, co se budou chtít konstruktivně účastnit vlády, tenhle ten blok bude pořád odvolávat a paralyzovat. Připravme se na to, bude vás to stát hodně peněz díky nim, bude to paralyzovaný, nebudeme moc pracovat, ale bohužel to bude celý 4 roky. Zase, já už to tam vidím. Zase tedy. Já jsem právě na to co říká, já tady můžu souhlasit s panem kolegou. Ano, má to pokračovat celý 4 roky. A i proto jsem vyhodnotil tu bezpečnostní situaci, která byla nejenom vůči mně, ale především vůči mé rodině. A řekl jsem, nemá smysl v tomto případě vystavovat svoji rodinu nějakému nebezpečí. A já tu policejní práci, kterou je potřeba dělat v té komisi na kontrolu generální inspekce bezpečnostních sborů, zvládnu i z pozice řádného člena. Tam jsem byl zvolen, tam jsem zůstal. A vzhledem k tomu rozpoložení, které tam je, se domnívám, že nebude problém některé ty kauzy, které je potřeba prošetřit, to, co se dělo v generální inspekci bezpečnostních sborů a to, co píšou třeba někteří příslušníci bezpečnostních sborů, aby jsme jim věnovali tu pozornost. Takže se tomu začneme věnovat, protože ta komise v minulém funkčním období podle informací těch konkrétních lidí nepracovala a je tu ku škodě. A já jsem také zmínil, že když pan premiér Babiš řekl, že je možnost si u nás objednat trestní stíhání na zakázku a kriminalizovat konkrétní osobu, tak já jsem byl v podstatě jediný, který vystoupil, že jsem, ano, je to pravda. Mohli by o tom mluvit příslušníci policie ČR.
České republiky, příslušníci bezpečnostních sborů. Myslíte si, že tedy naznačujete, že to Čapí hnízdo mohlo být ovlivněné likvidací Andreje, tedy zahájení toho trestního stíhání, mohlo být motivováno tím, aby byl nějakým způsobem dehonestován a diskvalifikován pro politickou činnost? Myslíte si, že to je ten případ? Já tu mohu si myslet cokoliv, ale já jsem byl vyšetřovatel a já můžu věci, pokud bych chtěl dát nějakou validitu té mojí odpovědi, tak bych musel znát ten spis jako takový a musel bych si ho načíst, což já nemám, protože nejsem ani členem mandátu. Ne, kdybych byl členem mandátového emulitního výboru, tak bych si ten spis nastudoval, ale nejsem takovým členem, takže musím rozhodnout. Ale řeknu vám, že podobných kauz, které jsou založeny na tomto principu, jich je v České republice desítky a stovky. No já bych ještě řekl jednu věc. Třeba, já vám řeknu ten rozdíl, jaký tady je. Pokud vám vyhrožují dokonce na půdě poslanecké sněmovny, že na vás něco najdou, no tak je to tady minimálně pozoruhodné. No je to šílený. A já vám řeknu, třeba jaký je rozdíl. Místo předsedovi sněmovny, jako objektivně řečeno, jestli tedy opravdu někdo vyhrožuje, tedy nepřímo, to předsedovi sněmovny, ono je to ještě horší. Já jsem za poslední období dostal několik desítek výružek smrtí a fyzickou likvidací. A přiznám se, neříkal jsem to nikomu ani do médií, ale když už se na to ptáte, já jsem před dvě bandy poslal dopis ministru vnitra Metnarovi a požádal jsem ho jenom, aby to monitorovali. Protože když mi takzvané demokratické síly a jejich voliči vyhrožujou fyzickou likvidací a vyhrožují mi smrtí. No, já myslím, že už je to opravdu na hranou. Pane předsedo, ono je tedy pravdou, že určitý tlak, ať už mediální, politický, pokud jste se pustil do takto vysoké hry, souboje o hlasy voličů, tak musíte vydržet. Ale pravda je, že aby jednomu z nejvyšších ústavních činitelů někdo vyhrožoval smrtí, násilím a dokonce tedy na půdě poslanecké sněmovny se děly podobné věci, tak by ten stát tedy zasáhnout měl. Co myslíte, pane Ondráčku? V každém případě by zasáhnul, protože pan Okamura je jedním z nejvyšších ústavních činitelů země, aby tedy byl, on tedy opravdu není povinen snášet výhrušky To není povinen snášet žádný občan České republiky, protože máme dostatek institutů trestního práva, které na to myslí a každý má právo na ochranu své osobnosti a po případě takže já, pokud něco takového, pane kolego, je, určitě se obraťte, zmínil jste pana ministra vnitra, ale bude vám poskytnuta krátkodobá ochrana. Ne, tak to já jsem o to nežádal, ale já jsem... Ta situace musí být nehodnocená. Já bych ale chtěl ještě jednou. Já to nechám vyhodnotit ministra vnitra, já to nejsem odborník, ale za sebe říkám, že já prostě nevzdám prosazování našeho programu přímé demokracie a vlastenectví. Já to prostě nevzdám, i když se tady nějaký demokratický blok postaví na hlavu, já prostě půjdu za programem, cítím tu podporu více než 500 000 občanů a my prostě budeme za tu demokracii a za ten náš program prostě bojovat. Nechme v té poslední možná čtvrtě našeho pořadu ty obecně politické otázky stranou a pojďme k věcem, které možná lidi budou zajímat, k tomu, co se tedy v poslanecké sněmovně děje, co se chystá. Jedním z těch zákonů nebo návrhů zákonů, které jsou v legislativním procesu, je změna zákona o EET. V zásadě spočívá v tom, že by se týkal jenom podnikatelů s tržbami nad 1 000 000 korun. EET tedy zvlášť ty drobné podnikatele velmi zajímá. Jaký tomu dáváte naději na úspěch? No tak naše SPD bylo pouze jednou ze tří stran, které v minulém volebním období hlasovali proti tomu zákonu EET, že jsem upozorňoval na to, že je špatně postavený. Tahle konkrétní novela. Tak já jsem spolupředkladatelem té novely, takže to nosíte dříví do lesa. My máme v programu, že chceme živnostníkům s ročním obratem do 500 000 korun EET zrušit. Tady to byl kompromisní návrh vícero poslanců, kde to bylo do 1 000 000 korun, to znamená pro všechny nepláce DPH. A my chceme ten německý model. Já říkám, daně se platit musí. V Německu mají paušální daň. To znamená, přesně podle oboru činnosti je propočítána paušální daň. Já už jsem o tom hovořil. Požádat o paušální daň lze i u nás teď. No, já už jsem o tom dokonce hovořil i s paní ministryní financí, ona říkala, jak je to komplikované, ale my chceme německý model, my nechceme nějaké chorvatské tady, chorvatské modely z ekonomicky krachujícího Chorvatska. A pozíte tu novelu, která zmírňuje to EET? Teď já jsem spolupředkladatelem. My jsme hlasovali pochopitelně pro to, aby byla ta změna. My jsme
jsme spolupředkladatel, my jsme to měli v programu, že podporujeme malé živnostníky. My jsme na straně malých živnostníků a děláme proto v SPD maximum, aby oni mohli podnikat, aby se lidé měli motivaci sebe zaměstnat, ale zároveň, aby stát měl své jisté na daních a zároveň jsme živnostníky nezatěžovali. To je program SPD. Pane Ondráčku, další předlohou zákona, která v poslanecké sněmovně leží, ale upřímně řečeno nevím, kdy se o ní bude hlasovat, vzhledem k situaci, která tam je, je návrh Pirátů, aby smlouvy zveřejňoval i ČEZ, tedy státní energetický nebo energetický podnik, který je většinově vlastněn státem. Je to v pořádku, aby takhle velká energetická společnost zveřejňovala smlouvy? Nejde o velikost. Já chápu snahu Pirátů o maximální transparentnost ve všech směrech, ale ta... No, já tedy totiž ne, se přiznám, protože Piráti se jasně postavili proti naší kritice České televize, která prostě ty smlouvy zveřejňovat nemusí. A na druhou stranu ČEZ by podle nich je zveřejňovat musel. Já tomu totiž nerozumím. Víte, já tím, že se zabývám otázkami bezpečnosti, tak jsem třeba mnohokrát hovořil o tom, že ne každá smlouva může být zveřejněna a že prostě v podstatě ta úchylka toho, že všechno musíme mít transparentní a musí být všechno křišťálově čistý, je nesmysl. Protože když existuje nějaká energetická bezpečnost, strategické zájmy státu, ne? Ale energetická bezpečnost, toho se to týká. Ale ve srovnání s tím, co je strategického na smlouvách České televize. Jo, ale teď to zmiňuji. Já to vnímám z toho pohledu svého bezpečnosti. Tak ČES bude zveřejňovat a Česká televize třeba ne. Mě zajímá, jak je zajištěna ochrana jaderných elektráren a nechce, aby byla zveřejňována, jaká je smlouva mezi... Já jako laik chápu, že jaderná elektrárna je jaksi strategicky významnější než smlouva o výrobě seriálu. Zatímco jedna elektrárna zveřejněna bude podle Pirátů, tak smlouva o výrobě seriálu zveřejněna nebude. Oni kolegové jsou trošku někdy... No, vy jste řekl popletové, já říkám, že jsou někdy trošku mimo, ale... Vy mě se chtějí zavdět České televizi a ukázat voličům, že budou bojovat proti ČESu. No, protože Česká televize jim možná umožní, aby mohli být v některém diskuzním pořadu. ČES jim to neumožní maximálně, nějaký sponzorský poplatek, ale jsou to samozřejmě nesmysly a je potřeba o těchto věcech diskutovat na příslušných výborech a zmiňovat i to B, to znamená i třeba to riziko, které přináší to nesmyslné zveřejňování těch smluv a já třeba zmíním to bezpečnostní riziko. Zveřejnit smlouvu mezi magistrátem hlavního města Prahy a například bezpečnostní agenturou, která zajišťuje ostrahu úpravní vody pro Prahu, je přece nesmysl. Přece nemůžeme takové informace dávat. Tak my na to máme v SPD jasný názor. My trváme na tom, aby veškeré subjekty, které dostávají veřejné peníze, takže neziskové organizace, dále Česká televize, Český rozhlas a další. Samozřejmě, to je jedno ze základních protikorupčních opatření. Ano, aby podléhali kontrole Nejvyššího kontrolního úřadu. A to dnes není. To dnes není. Ani Česká televize nepodléhá kontrole Nejvyššího kontrolního úřadu. To znamená, to je naše. Co se týče firem, kde je majoritní stát, ale jsou na volném trhu, to znamená soutěží s privátními subjekty, tak my nepodporujeme, aby to muselo být zveřejňováno, protože je to v případě, že to naruší tu konkurenční trh a konkurenční prostředí. Ale chceme, aby byly pod NKÚ. To znamená, veřejná kontrola je, máme jasnou kontrolu veřejné nezávislé organizace, zdali se odpovědět nebo ne. Pane předsedo, mně přijde neuvěřitelné v roce 2018, debatovat o tom, že veřejné prostředky mají být pod kontrolou. No to je prostě neuvěřitelný. A teď si vemte, že se tomu brání nejvíc Česká televize a Český rozhlas. A já vám dám příklad Budvaru. To je neuvěřitelná situace. Já vám dám příklad, my mluvíme o ČESu, já vám dám příklad třeba Budvaru. Budvar skutečně funguje 100% v tržním prostředí, ale je to státní podnik. Takže skutečně, kdyby to know-how Budvaru, ty jejich vědomosti, ten jejich systém, tu jejich strategii dostal do ruky americký Budweiser, no tak to teda je začátek konce. No, takže z tohoto pohledu... To chápu, za Budvar tady bojoval předseda KSČM, Filip. Ale těch příkladů je tady víc. To znamená, my jsme pro, aby to bylo všechno pod Nejvyšším kontrolním úřadem, takže určitě veřejnou kontrolu ano. Ať jasně víme, kdy jsou tam pochybení, aby si dávali pozor, včetně České televize, ale zveřejňovat všechny smlouvy veřejně u těch firem, které jsou v tržním prostředí, to naopak, že ten Budvar vydělává velké peníze. Já bych se naopak bavil o tom, aby ČES a Budvar dávali co nejvíc peněz do státního rozpočtu. Ano, nikoliv, aby nakupovali elektrárny v Bulharsku a Albány, kde to pak nefunguje. Čas se nám krátí i České republiky a další. Jo, takže my chceme ty peníze do státního rozpočtu naopak, ne nějaký nesmyslný utrácení za elektrárny v Bulharsku a Albány.
kde teďka mají problémy s tím. Jo, takže to je ta naše metoda, kontrola a zároveň prospěch pro občany České republiky. No, jim to přijde naprosto logické, protikorupční opatření se mají dělat, hovoří se o tom 5 let, no snad nejméně 5 let velmi intenzivně. Andrej Babiš s tím v roce 2013 s protikorupční retorikou vyhrál volby a najednou se zjišťuje, že ale tady, si to není tak žavé. Podívejte se na zjištění Nejvyššího kontrolního úřadu. Vy tady milionové zakázky na všech ministerstvech, ze všech možných. Ale ty ministerstva už pod kontrolou, jakž tak jsou. Tady jsme otevřeli celou řadu subjektů, které, veřejných prostředků, které... To pod kontrolou nejsou, protože já to studuju, ty zprávy. A v roka něco staré zprávy NKÚ, největší finanční pochybení byly u paní ministry Marksové, Tominové, u ČSSD, šestinásobně předražené práce na úklid například. No, to znamená, i úklid je předražený. Ten NKÚ taky někdy vydává takové zprávy, že to jsou jenom účetní pochybení a tak. Pane Okamuro, já mám ještě jeden dotaz k vám a hned půjdu k vám, pane Ondráčku. Účetní pochybení, když tam NKÚ píše šestinásobně předražená hodinová služba na úklid, tak to mi teda nepřijde. Já se vás chci zeptat na návrh zákona, který v poslanecké sněmovně je a který pravděpodobně vám velmi vyhovuje, protože je z vašeho pera. A pro lidi by znamenal velkou změnu, což je přímá volba starostů a přímá volba hejtmanů. Prozatím je to tak, že jak si lidé volí zastupitelstva, ať už krajská nebo obecní, si komunální, a ty zastupitelé ze svého středu vybírají hejtmana a to. Jakou tomu dáváte naději na úspěch? To byla v našem systému velká změna. Tak pozor, vy jste neřekl to důležité B. Přímá volba a odvolatelnost těch politiků. Nám jde nejenom přímou volbu, ale hlavně o tu odvolatelnost. A já bych chtěl říct... ta odvolatelnost mimo jiné teď vás trochu naštvala, že jo? Ne, mě naštvala. Odvolatelnost občany je v pořádku. Já jsem byl přímo zvoleným senátorem a jsem proto. Ale aby mě tady odvolával pan Kalousek z 5 poslanci a vytvářel antikampaň, to se mě pokusil odvolat. Pojďme k těm starostům, ať nestrácíme čas. Ale abych tady nelhal. Teď tady byl pokus o odvolání, už jim to dvakrát neprošlo v hlasování. No, takže, dobře, ale nestrácíme čas, pojďme ke starostům. Takže já jenom chci říct, takže my to vidíme jako první stupeň k odvolatelnosti všech politiků. Musíme začít od toho, co je v Evropě zvykem. Ve většině zemí Evropské unie je přímá volba starostů, v menšině zemí je také hejtmanů a jsou zároveň odvolatelní. Takže prošlo to prvním čtením. Podle toho výsledku hlasování tam ta ústavní většina je ve sněmovně. Akorát, že tam, kde bude ten velký spor, je ten prováděcí zákon, kde se přesně musí rozdělit kompetence starostů a zastupitelstva. Ty modely, já jsem to studoval pochopitelně, protože jsem autorem té předlohy, jsou v každé zemi jiné. Takže my už na to budeme svolávat pracovní skupinu. Už jsem domluvený i s paní Vildumecovou z Hnutí ANO, s některými dalšími. Ta už se domluvila se Svazem města obcí, že uděláme pracovní skupinu, kde uděláme návrh a už jsme oslovili i ministra vnitra, který by jeho ministerstvo připravilo už návrh toho prováděcího zákona, protože to je velice komplikovaný návrh zákona. Ta ústavní změna je jednoduchá, to jsme navrhli my. A to naplnění prováděcí je komplikované. Bude to trvat určitě minimálně mnoho měsíců. Chce to velmi širokou schodu, teda skrz těch minimálně 4 strany, aby jsme měli ústavní většinu. My jsme ochotní dělat maximální kompromisy a pojďme tu změnu udělat, to je změna k demokracii, aby občané mohli více a lépe vyjádřit svoji vůli a taky, aby politici cítili větší přímou odpovědnost. A o to nám jde v SPD. No, Kamoro, děkuji. Přeruší nás poslední reklamní přestávka. Sledujete duel Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání předseda SPD a místopředseda poslanecké sněmovny Tomio Okamura a poslanec KSČM pan Ondráček. Dobrý večer. Pane Okamuro, já se zeptám pana Ondráčka. To je lepší, protože se to tak trochu týká trestního práva. Vy jako bývalý policista k němu logicky máte blízko. SPD navrhl novelu zákona trestního řádu, aby nově byla trestná činnost spočívající v propagaci nenávistné ideologie směřující k potlačování práv a svobod. To znamená ideologie. Samozřejmě logicky za ideologii podle nějakého rozhodnutí, myslím, Městského soudu v Praze je považován islám. Souhlasíte s tím? Podpoříte to? No, tak on za ideologii není považován pouze islám, protože ideologie je... Samozřejmě, ale návrh SPD byl samozřejmě motivován islámem. Já jsem byl při projednávání, takže jsem slyšel, že to je směřováno právě vůči islámu. My jsme byli ti, kteří jsme umožnili, aby tento návrh prošel do druhého čtení a v rámci jednání na ústavně právním výboru
výboru, jehož jsem členem, budeme o tomto vést debatu. Jsme připraveni a očekáváme, už jsme o tom s kolegy z SPD hovořili, že určitě bude svolán minimálně nějaký kulatý stůl nebo nějaká odborná debata, kde o těchto věcech budeme dále hovořit. My máme trochu vlahý zatím souhlas s odůvodněním, že se obáváme o tom, aby ten pojem ideologie nebyl zneužit do budoucna s nějakým širším výkladem, třeba i proti nám, nebo po případě někomu jinému, kdo bude nazván například demokratickým blokem, že provádí nějakou ideologii. Ze všech dostupných průzkumů vyplývá, že lidé se islamizace a islámského teroru a přistěhovalectví a všech souvisejících věcí velmi obávají. My s tím v tomto směru nemáme problém. Já mám islám, si myslím, docela dobře nastudován a znám, na čem je založen islám, takže my tu odbornou debatu, kterou chceme vést právě při těch kulatých stolech nebo té konferenci, je, jestli můžeme nějakým způsobem ten návrh z dílny SPD upřesnit, aby bylo zřejmé, o kterou ideologii se nám jedná. A já při té debatě s kolegy z SPD vím, že je ten záměr směřován právě k ideologii islámské, ale jde o to, jakým způsobem to uchopit tak, aby nemohlo do budoucna docházet k širšímu výkladu a k zneužití toho pojmu stíhání ideologie. Tak já bych chtěl hlavně na úvod říci, že diváci vidí, že my plníme naplno program. 4 klíčové body programu našeho hnutí už jsou ve sněmovně, jedná se o nich, už prošly některé sněmovnou. A hlavně jsem chtěl říct jednu věc, a to diváci neví, co proběhlo ve sněmovně při tom projednávání. Já jsem tam přečítal tu knihu Základy tauhídu, která tady byla distribuována v České republice tím druhým nejvlivnějším muslimem Vladimírem Sáňkou. A jehož soud právě před 2 lety osvobodil, pražský soud, s odůvodněním, že v České republice není trestné šíření islámské ideologie. A představte si, co v té knize bylo. Sňatky s 9letými dívkami propagovala ta kniha, že znásilnění ženy není, když jí přinutíte k sexu násilím. Propagovali tam nadřazenost mužů nad ženami, propagovali tam usekávání rukou, propagovali tam nenávist. Ale já jsem chtěl říct jinou věc. Nenávist věřících nad nevěřícími. A víte, co řekli Piráti? Počkejte, to je tady novinka. Piráti šli na mikrofon a navrhli zamítnutí našeho návrhu, že prý je to porušení svobody slova. To znamená, vysloveně to řekli na mikrofon a o tom návrhu na zamítnutí od Pirátů se hlasovalo. Podpořilo to tušimi KDU ČSL. A oni nám řekli, že toto se smí v České republice propagovat, to je svoboda slova v pojetí Pirátů. No to je otřesný. Takže já chci poděkovat ostatním stranám. Získáte důvěru? Takže já chci poděkovat ostatním stranám. Já chci poděkovat těm stranám, kteří hlasovali pro ten náš návrh, aby prošel do dalšího čtení. A samozřejmě uvidíme, jak to bude v třetím čtení a doufám, protože dneska už je trestné hnutí. Takže my jsme jenom do toho platného zákona přidali či ideologie. Jenom tyto dvě slovíčka. Takže u hnutí už to je. To znamená, není to nic úplně převratného, my to upřesňujeme, cílíme to na ty nenávistné ideologie, takže doufám, že to ostatní strany podpoří i v tom posledním čtení. Jenom Katěm Gedujetek, ona ta kauza, o které pan předseda hovoří, ještě není pravomocně ukončená, takže to je ještě dovětek, který je potřeba říci. Byl to rozsudek první instance, ale už to, že to nějací soudci tak to chápou, tu stávající mezeru v zákoně. Musíme počkat až na odvolací soud. To je sice pravda, ale my neleníme v SPD. Protože jestli on dostal osvobozující rozsudek, ten Sáňka byl osvobozen tím pražským městským soudem a soud vysloveně napsal islám, že je ideologie. Takže a tím odpovídám na tu otázku těch odpůrců, těch našich návrhů, říkají, ale islám je náboženství, ideologie, ale vy to řekl sám soudce, že tak to chápe stávající dikci trestního zákoníku. A my okamžitě neleníme a řešíme to. Na těch odborných jednání musí dojít k tomu, že to bude vyspecifikováno, kam to má směřovat ten návrh, aby nemohlo do budoucna dojít k určitému zneužití toho širšího pohledu ideologie. Pánové, ještě tam poslední otázka. Ještě ve sněmovně leží návrh zákona z pera SPD o referendu, o obecném referendu. Já jsem se na to ptal v úterý předsedy vlády Babiše a ten říkal, že to bezbřehé referendum, které může rozhodovat i o vystoupení z EU nebo jiných mezinárodně právních závazků, že se mu moc nezdá. Jak se tváříte na návrh zákona SPD obecné referendum? My máme, kde jsou ty hlavní body, pokud jsou, kde se neshodujete? Tak pokud víte, tak a já předpokládám, že víte a vidí to i vaši diváci, tak KSČM zákon o obecném referendu předkládá už minimálně 4., možná 5. volební období a já myslím, že těch pokusů bylo už možná 10. Takže i teď návrhu
současné době jeden z těch návrhů je, proto jsme i my byli ti, kdo iniciovali vznik té stále komise pro činnost poslanecké sněmovny a o novelu ústavy a ústavních pořádků České republiky. Takže my jsme připraveni o referendu jednat, umíme si představit, a řeknu třeba ty za sebe, umím si představit dva modely referend, jedno pro vnitrostátní otázky, kde by mohlo být jiné kvorum a jiné parametry, a pak pro otázky mezinárodního práva, například to, co jste zmínil, vystoupení z Evropské unie, vystoupení z NATO. Tím, že jsme, a pan kolega to mnohokrát zmínil, sice jsme ty totalitní strany, které nemají ten název demokracie ve svém názvu, ale tak extremistická strana. Ale my o těchto věcech dokážeme diskutovat právě proto, že se jedná o jeden. Myslíte si, že naleznete nakonec kompromis, tak aby byl pro vás smysluplný v té vaší principiální otázce a těmi limity, které vám tak dávají ostatní partneři, ať už je to ANO, KSČM, další? No tak problém je samozřejmě, hnutí ANO má 78 poslanců. Bez nich nic nejde. No. Bez jejich hlasů nelze prohlasovat cokoliv ve sněmovně. Notabene ústavní zákon, kde nepotřebujete 101, ale dokonce 120. Takže jste toho prohlasovali, že jo? No, prohlasovala se. No, ty různý čtení a tak. No, tak zatím, bohužel to vázne. My tam ty naše zákony máme, já už jsem o tom mluvil v úvodu pořadu, chystáme další ohledně třeba exekucí, abychom pomohli lidem v dluhových pastích. To je pro nás důležité. Ale chtěl jsem jenom říct u toho referenda. Tak problém je, že hnutí ANO opravdu odmítá referendum o mezinárodních závazcích České republiky. A já to nechápu, protože tady už jedno celostátní referendum bylo a bylo to v roce 2003 o vstupu do Evropské unie. Tam nebylo žádné kvórum účasti a čistě nadpoloviční většina zúčastněných, kdo přišel k referendu, tak rozhodl. A teď najednou o stejné otázce. Ti stejní občané najednou říká hnutí ANO a ČSSD a všichni ti Piráti a další, a nebo já nevím, kdo všechno, tak říkají ne, ten stejný občan má najednou jinou váhu, ten stejný občan je prý najednou hloupý podle nich, nemůže rozhodnout, tak mu stejné podmínky nedávejme. No jo, takže tady vidíte... Byli na to, aby zvolili, ale... Ne, oni, to referendum bylo bez kvora do EU. A teď ho najednou chtějí, když mají lidé rozhodnout třeba o vystoupení. Ale já jsem chtěl znova říci, my chceme hlavně transformaci Evropské unie, my SPD chceme, aby nadále platili 4 základní svobody, volný pohyb osob, zboží, kapitálu, služeb, hlavně aby to bylo bez diktátu Bruselu. Chceme v podstatě návrat té původní EHS. Že jo? To znamená, a to je náš plán a s tímto půjdeme i do voleb do Evropského parlamentu. Možná jsem to špatně naplánoval, tu naši debatu, ale já jsem si připravil... No, uvidíme, jestli to projde, jednáme o tom. Jo, ještě jedna věta. O tom našem zákonu se bude znovu hlasovat na příští nebo po příští schůzi a podmínkou, sněmovna už o něm hlasovala a je to podmíněný uspořádání odborného semináře. Já jsem se chtěl vybrousit z toho no, já jsem jenom neodpověděl na vaši otázku. Mně je to líto, čas nás hrozně tlačí. Já jsem si připravil naši ikonickou tabuli, kdy k tomu dojde, a byly tady otázky. Kdy exekutoři přestanou zneužívat svoje postavení, kdy skončí pan Bakala ve vězení, kdy Česká televize dostane rozum, kdy se pan Dominik Feri, ikonický poslanec, stejně jako naše tabule, ostříhá a kdy Jaromír Soukup uklouzne v koupelně díky těm kauzám a tak. Ale bohužel se na to už čas nedostane. Tak já si s dovolením... No, bohužel. Jednu to otázku. Tak kterou? Která by se vás, kdy pan Bakala skončí ve vězení, co myslíte? 2018, 25, 33, éra hvězdných válek a nikdy. Tak, jelikož české soudnictví nefunguje, a jak tak koukám, tak my, to bychom museli být součástí vlády. Takže pakliže bychom byli my skutečně součástí vlády a podařilo se nám prosadit náš program, tak si myslím, že to někde tady mezi tím by to mohlo být. Ale to je zásadní soudní reforma. My ji chceme dát také do té případného vládního prohlášení, aby měli soudci přímou hmotnou odpovědnost, aby měli třeba časově omezený mandát, jako je to v některých jiných zemích světa, který by museli obhajovat. A pak se samozřejmě ty věci urychlí. Teď, když jsou soudci neodvolatelní a v podstatě do důchodu a nemají přímou odpovědnost, tak v podstatě je to jeden z důvodů, proč to váze. Neříkám, že je to ten hlavní důvod. Když jsme ve vládě, tak tady. A když ve vládě nebude SPD, tak tady. Tak já tak samozřejmě, to není to o tom, jestli... Tak nevím, kam to dát, no, tak já tak vám, já, tak já vám to tady... Tak vypadá to, že ve vládě možná budete, tak to dáme tady. No, Andrej Babiš nás tam nechce, takže uvidíme. Ale on si to evidentně rozmyslí. Tak si dělám legraci, já o stavu vašich jedná nic nevím. Ono to není o tom, jestli bude hnutí SPD ve vládě. Ale bych tam ještě kvůli takzvanému demokratickému bloku neskončil já, že jo? A vy taky, že jo? No tak nevypadá to dobře, co bychom si povídali, pane Okamuro. No, to tak, že zavřít můžou, pustit musí. Takže já se domnívám, že to, co tady říkáte, že kdybyste byli ve vládě, že by to mohlo být mezi rokem 18 a 25,
ředitele. Já jsem se v tom prostředí pohyboval dost dlouho a pan Bakala má dostatek peněz. A žije ve Švýcarsku vlastně. A už přijde k promlčení, takže to posuňte do éry nikdy. Éry nikdy. Žijeme stále v České republice. No tak to máme radost. Pánové, tak to jsme tedy neskončili moc optimisticky. Každopádně vám děkuji za vaši energii, účast ve studiu a vaše odpovědi. Děkuji Tomio Okamurovi a Zdeňku Ondráčkovi. Děkuji, nashledanou a krásný večer. Děkujeme za pozvání. Děkuji za vaši pozornost i vám, vážení diváci televize Barrandov. A těším se zase příští čtvrtek u duelu Jaromíra Soukupa.